Tak řekneme si, jakou kauzu budeme probírat dneska. Jeden tým bude žaloba, druhý obhajoba. A co budeme řešit? Hostem interview je dnes expertka Pirátů na problematiku závislostí, členka Rady vlády pro koordinaci politiky v oblasti závislostí Jana Michajlidu. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Jak si regulaci alkoholu představujete? Tam navrhujeme zdravotní varování na etiketách, podobně jako to známe už u tabákových výrobků. Zároveň si myslíme, že je potřeba také nějakým způsobem regulovat prodej alkoholu. To znamená například prodej alkoholu pouze na nějakou speciální licenci. Tak, člověk vypadá jako zlevěný Joe Rogan. To je žena. Ne, ona, ten týpek, co to... Jardo, proč jsem s tebou v týmu, když... Ten, co vede ten podcast. Tady vidíte člověka, který žije s ženou. Adame, ty vole. 15 fotek Joe Rogana, které vás nutí říct, no moment, to není Joe Rogan. To je Jana Michajlidu. Každopádně Piráti navrhují, že na lahvích s alkoholem budou varovné etikety, jako jsou na cigaretách, plus uvažují o tom, že se bude alkohol prodávat jenom přes licenci. Že musíte mít licenci, abyste mohli prodávat alkohol. Počkej, jakou licenci? No to já nevím. Jakože Lidl bude mít licenci, to by prodával víno mě, jo? To ne, teda... Lido, ta paní na pokladě. Ona, jo. Hana. Hana. Ta paní za pokladnou bude mít vinej průkaz, jo. To je loudy. No tak jo, no. Tak proč ne? No dobře, no. Takže body jsou vyrovnaný. Začínali jste vy, tak Honzo s Liborem, tak si řekněte, jestli chcete být žaloba nebo obhajoba. Žaloba znamená, že tady Joe Rogan říká úplnou píčovinu. Jo, teda. Jakože nesouhlasíme prostě. Nesouhlasíme s Pirátama, no. To je šance na výhru, ne přece? To je, no, co? Všechny volby tomu napovídají, takže. Dobře, takže Honzo s Liborem jsou žaloba, to znamená, že začínáte. Budete říkat, že to je špatně, tenhle návrh? Etikety na alkohol to dnes. Je to špatně, Libore. Uh-huh. Neregulovat alkohol. Už nikdy, ani dětem. Alkohol všem a pro všechny a pořád. Takže máte 40 vteřin, spouštím odpočet. Libore mělo jít samo, když je zhaný, ne? A on je v podstatě abstinent, takže... Za prvý se domnívám, že jakákoliv regulace alkoholu bude mimořádně neúspěšná. Součástí toho návrhu bylo to, že reklamy na alkohol nebudou moc být před 20. hodinou v televizi, což podle mě všechny ty mladiství, kteří koukají na televizi, znamená dva lidi, jistě jak si zabrání v pití alkoholu. A hlavní argument vám řekne náš zástupce Libor Macháček. Libore? Za prvé, já furt nevím, na který straně debaty stojím. Za druhé, pořád mě ještě sere ta Hana, takže pokračuj. Přece jenom pivo z nás dělá... Nevolte piráty! No prostě, kdo je tady pro alkohol teď? Chápem, a teď že... si poslechněte ty abstinující, nudné, ty mrtko, suché, bezpáteřní, pruderní, ústřice mezi lidmi. Tenhle tým má alkoholiky, reální. Co jsem dneska vypil, kouký, jenom za tady ten díl. Podívej na toho porce, vypil lahev s nápisem Pink. Půlka vašeho týmu pije čaj, že se nestydíte, ty vole. Jak to pak odřídíš domů? Tak Tomáši, takže, co to říkáme, že je správně dát etikety na alkohol? Slovo má ano, obhajoba, to... obhajoba Pirátů a jejich návrhu. Ježiši, je to... neříkej to takhle. Máte 40 vteřin. To bude úplný landslide, uvidíš. Tak to jo. Nemyšlený. Asi, jo? Nevím. No, asi ne. Chceš začít? Začni. Super. Takhle, leckdy ty etikety jsou opravdu nevkusný, co tam jsou teď na tom chlastu. Víte co, lodička, vole, tlustej týpek s půl litrem, to nevím, jestli někde je, ale jakoby reálně, když tam bude v černém rámečku napsáno nechlastej ty čuráku, tak to je za mě lepší.
Ne, já pracuji v PR, to všechno o tom, jak to podáte. Tam musí být dobrý varování, něco jako pozor, alkohol způsobuje intenzivní pocit radosti z jízdy v autě, nebo prostě pozor, způsobuje nečekané početí, je to prdel, ty vole, pak to celý změní. Pozor, alkohol prostě způsobuje pocit, že každýho porazí na světě, a to je paráda. Já jsem starý dobrý alkoholik. Všichni to na mě milujou. Jseš to výborný, včetně mých rodičů. A já tam chci etikety jako, když budete hodně pít, budete jako Jára Cerman. To je vítězný návrh. A v obchodě, kdo? Jo. Dobře, já vím, že jejich smysl je regulace alkoholu, ale... Že to pozor, pivo může způsobit schvalování holokaustu. Dva sixpacky, prosím. I pro kamarády. 4 miliony pivních máme lahví. Grilovačku, ať to stojí. Ještě kdyby se podlejvalo na 40. To byla expertně zužitkovaná přihrávka, já ti za ní děkuji. Tak necháme zase rozhodnout lidový fórum. Výbor pro obecné blaho rozhodnete. Takže kdo je pro žalobu? Ty taky. Kdo je pro obhajobu? Byli jsme to my, že jo? Pot je váš? Ne, já si. Jsem zapomněl, co jsme byli za tým. Ty vole. Teď už je to naštěstí jedno, protože už jste vyhráli. Nebo jestli jsi zapomněl, s kým jsi v týmu, tak sedí vedle tebe. Ne, to nejde zapomenout, kdo je se mnou jsem v týmu. Jsem tvůj dobrý kamarád Jára. Jsi Jára. Okay.